Čau, dneska jsem tu s Vojtěchem a dneska si rozebereme, jak začít s Airsoftem. No, hele, s Airsoftem se začíná úplně lehce. No, ne úplně lehce, musíte dát do toho nějaké peníze a hlavně tu snahu, abyste to chtěli dělat. Musíte si hlavně koupit první pravidlo, které všude platí, brýle. Mít nějaké dobré Airsoftové brýle ochranné. Nuprolky nejlépe, anebo od esíčka nějaké. Potom musíte mít dobré boty hlavně, ať se vám nestane, že si tu nalomíte nějak nohu, nebo že nějak špatně uklouznete a může se vám něco stát potom. Lepší jsou kanády, anebo podkotníkové. No, ano, přesně, kotníkové, anebo kotníkové, kanády. Kotníkové, ano. A potom asi už jenom zbraň. Co stačí více, nějaké zásobníky k tomu a hlavně ta chuť. Uniformu nemusíte nějak řešit, můžete si vzít staré tepláky třeba, pokud jdete na první akce, jak si uvidíte, že vás to baví, nebo můžete si půjčit u nějakých provozovatelů airsoftových hřišť platí, že si můžete tam půjčit zbraň. Můžete si tam půjčit nějakou elektriku, určitě tam mají, nějaké manuálky tam mají a to asi je tak všechno, co si můžete z toho sortimentu půjčit. A kde třeba jako třeba hrát? Tak dívej se. Jako nějaké hřiště, kde jsou v České republice nebo? Tak po celé České republice je pár dobrých hřišť jako. A v Praze jsou, v Olomouci jsou, v Brně jsou hřiště, v Zlíně jsou hřiště, v Ostravě máme hřiště. Zrovna tady jsme na Doubravě. Tady se provozuje Airsoft už od začátku tohoto roku, 2020. A 2022, pardon. A ještě v Paskově, Airsoftové hřiště, to je Action Arena, to má. Ale to je taky podle toho, s čím chcete začít. Nejvíce, co se doporučuje, je čistý Airsoft. Nezačínejte milsimem, pokud nemáte tolik financí, protože do toho se dávají strašné prachy. A ten je milsim? Milsim? Milsim to je co? Milsim je reálničí Airsoft, vlastně napodobujete tam reálné útvary, reálnou armádu, děláte tam, třeba někdo si řekne, že chce dělat armádu České republiky, bude muset na to mít vzory 95 uniformu, vestu, kterou používá AČR a Airsoftovou repliku zbraně, kterou používá AČR-ko. Plus jede se tam taktika boje, jede se tam zdravověda taky, topografie a různé takové věci. Je to strašná zábava, ale člověk to musí chtít, musí se chtít učit. Takže je lepší teď s Airsoftem a když ti to vás to začne jako bavit, tak zkusit tam to. Zkusit, prosím. A nebo Speedsoft můžete zkusit. A ten Speedsoft, to je co? Speedsoft to je takový rychlejší Airsoft, je to až paintball skoro. Akorát máte Airsoftové zbraně. Tam se jede hlavně na tu rychlost, kdy musíte se dostat co nejrychleji z bodu A do bodu B a po případě zneškodnit své nepřátelé nebo je nějak dostat ze hry. A s Airsoftem nemáte co zkazit začít, prostě přijdete na hřiště, zaplatíte si vstupní poplatek a jdete hrát vlastně, řeknou se pravidla a hrajete jak chcete. A nebo si najít někoho, kdo pořádá též Airsoft a to zadarmo třeba. No. A to je málo kdy, koho tak seženete. Je to málo kdy strašně, ale hlavně prosím vás všichni, kteří se díváte na tohleto video, neloste tam, kde nemáte co dělat. Neloste na soukromé pozemky s tím, že tam budete hrát Airsoft. Vždycky se zeptejte majitele hlavně, pokud můžete a pokud v případě za kolik za to bude chtít, za pronájem toho pozemku a jak si je OK s biokulema. Tím se dostávám k další věci. Kuličky, airsoftové kuličky taky patří k airsoftové výbavě, kterou byste měli mít do začátku. Nemůžete střílet, pokud nemáte munici, no ne? No. A ty kuličky se rozdělou na váhu. Máte 20, 23, 25, 28 až tak po 48 si myslím, že jsou nejtěžší gramáž. A taky potom se rozdělují mezi bio, které se rozloží,
a normální, které se nerozloží, nebo které se rozloží za strašně dlouho, protože jsou z plastu hlavně. A ty 48 gramáž, to se třeba používá na co? Třeba na sniperku nebo na co? Ty 48, to se používá hlavně na do ostřelovacích pušek, jak říká tady kolega, a nebo to HPA zbraní. To je HPA zbraně jsou poháněné stlašeným vzduchem. To je vlastně taková to, jak vidíte, nějaké lidi, kteří mají na zádech baťoch a tam mají takovou bombičku a hadičku, která jim vede do zbraně. No a to ještě nás tady navádí na další věc. Ve výběru, co budete chtít jakoby do začátku, nejlepší je pořídit, co říkám všem, nějakou elektrickou zbraň. Protože můžete to pálit, jak chcete, dokud máte náboje. A nemusíte se starat o to, že budete muset natáhnout zbraň třeba, nebo pumpovat si brokovnici na toho vás zbraň. Ty manuální zbraně, ne? Ty manuální zbraně? Že musíš natahovat a tak. No, to je taková strašná výhoda, protože přeci jen když vidíte proti sobě nějakého nepřítele a chcete po něm střílet, tak jednou vystřelit a musíte tam táhnout. Mezitím, co ten chlápek může mít, nebo žena taky, může mít elektrickou zbraň, namířit na vás a vystřelit třeba mezi tím, co vy napumpujete, 3 kuličky po vás. Je to... Nějací lidi s tím umí, to ano, to bez pochyby. Ale na začátek, ať se naučíte, jak to létá, co si s tou zbraní můžete dovolit, tak je nejlepší elektrická zbraň. Ale pokud si budete kupovat elektrickou zbraň, je dobré si koupit baterie, buď NIMH, anebo LiPo, nebo LiO. A to se potom rozděluje na konektory. Buď je TDIN, který je do T-čka, a potom jsou mini Tamie, které jsou čtvereček a kolečko. A můžeme se teoreticky začít bavit ještě o uniformách. Pokud někdo chcete nějakou uniformu, je dobré buď z nějakého bazaru, nebo určitě... Nejlepší asi z toho bazaru, abyste si to pro začátek. Tak. Lepší z toho bazaru, protože si to tady časem zničíte, než si zničíte to nové přímo. Až začnete tomu tak trošku chovat, víte jak přesně jako nevím co tady jako běhat, ležet, tak pak to nové. Tak. A nebo možná váš otec má ještě ve skříni po vojně, kdy byl možná. Třeba mi se stalo, že jsem našel starou uniformu a tak hned na první akci jsem běžel se starou uniformou vzor 95. Od ne mého otce, ale od mého strýce, kterou mi předal. Jinak, kde můžete taky najít uniformy, jsou airsoftové obchody po Česku, které jsou třeba Action Shop, Airsoft Pro, Airsoft Morava a tak dále. A nebo můžete zajít do přímo outdoorových či vojenských obchodů. Třeba Army Shop. Ano. V Ostravě máme takové jednu pobočku máme v Ostravě. Pobočku a jednu je ve Frýdku. Tak. A nebo taky můžete, pokud jste z Olomouce, můžete zajít do Top Army Shopu. A ještě v Olomouci by měl být jeden Army Shop. To nás vlastně může vést do toho, jak přinášet zbraň. Lidi, pokud nemáte, pokud vám to momentální situace nedovolí a budete si muset nějak vzít zbraň, vždycky to do něčeho obalte, nenoste to na veřejnosti ty zbraně. Není to dobré, lidi si budou myslet, že to je reálná zbraň, zavolají policii a hned z toho máte problém. Když už, tak třeba vezměte celou tu krabici. Jak vám to dojde, ta zbraň, tak vezmete celou krabici a jdete tak na airsoft. Vůbec se vám nikdo za to nebude posmívat. Náhodou je furt lepší vidět někoho, který se snaží, který má zabalenou tu zbraň, než který prostě vláčí od bytu přes tramvaj nebo přes autobus odhalenou zbraň. A nebo aspoň vzít třeba nějaký ručník. Nebo ručník, ano. A nebo něco takového. Pak si třeba dokupit VAK,
který jsou kukem 200, třeba ten taky obyčejnější. A potom jsou nějak na to takové ty krabice takové. Potom jsou kidexové krabice, ano. A nebo potom jsou látkové brašny, které jsou určené většinou na kulomet, i když lidi v tom berou třeba dvě zbraně. No, co je další taková otázka hlavní? O čem jsme tady nemluvili, jsou boty. Pokud budete tady kupovat ty boty, jak jsme na začátku zmínili, dobré jsou boty buď polobotky, nebo Kanady, nebo kotníkové boty, pokud tak tomu chcete říkat. A nejlepší, co můžu doporučit na začátek, s čím každý snad začínal, jsou z Canisu ty kotníkové boty. Jsou pevné, mají pořádnou podrážku, mají vystuženou špičku bot a pokud s tím naletíte, tak vás to tolik finančně nebude bolet, když si koupíte nějaké lovy nebo nějaké další dražší zbraně, dražší boty. Což ještě je docela důležité mít nějaké chrániče. Buď chrániče zubu, chrániče hlavy, nebo chrániče kloubů, což rukavice jistí, nebo potom jsou na loketní a na kotníkové chrániče. Buď jsou už v těch kahotách, či teďka se budeme bavit o kolenních chráničích. Buď jsou už v těch kahotách dané, nebo jsou tam inserty, anebo si můžete koupit přímo takové, že si je namotáte vlastně, nebo si je zapnete přes to koleno. Nejlepší jsou podle mě plastové s nějakou pěnou výstuží, ať vás to tolik nebolí, když třeba kleknete na nějaký šutr, nebo když kleknete na nějaké dřevo. S těma loketníma chráničema vůbec neuděláte špatně, když si třeba budete kupovat tu uniformu, koupíte si ubak, hned vám přijdou nárameníky a ještě vám přijdou loketní chrániče. Vůbec není od věci si je tam hned dát. Jsou dobré. A pokud se vám nějak zkazí nebo už budou proležené, už budou slisované, tak vyměníte za jiný druh chrániče. Na zuby chrániče jsou buď takové ty košíky, a nebo taky lidi hrajou s chráničema zubů, takové, které se používají na box, na MMA, či takovéhle bojové sporty. Ohledně té hlavy je určitě dobré si pořídit helmu. Určitě helmu, protože nevíte, kdy se může stát, že spadnete třeba z nějakého srazu, kdy spadnete nebo uklouznete a naletíte na hlavu. Je určitě dobré si koupit nějakou helmu základní. Třeba nějakou od FMA, anebo od různých jiných výrobců, třeba jako Emerson Gear, který má v helmách zabudovaný vzorník, který není vůbec špatný. To by bylo asi tak všechno, co se dá říct k začátku. Určitě, když přijete do nějakého obchodu, oni vám tam poradí, co do začátku si koupit, jak si chcete tamto, můžete si to podržet, tu zbraň, jak se vám bude v ruce vyhovovat, jak se na vás nebude moc těžká, jak se nebude na vás moc lehká. A ještě různé další věci vám tam poradí s upgradem, co do budoucna a tak dále. Ještě vám tam možná i poradí, na jaké hřiště když tak zajít, nebo k jakému týmu se přijat, pokud chcete se přijat k týmu. Tak, to by bylo asi ode mě všechno, jestli máš ještě nějaké otázky, budu velice rád. Je třeba, jestli chcete hrát s menšíma zbraněmi, třeba Glock, co třeba, co mají třeba policajti a tohle, tak je jedno hřiště v Paskově. Ano, je tam Action Arena, ve které strašně využijete tu plynovou pistol. Ale ať je hlavně airsoftová, ať to není plynová pistol na slepé náboje, nebo reálná, ano. Jednu mám u sebe, tady tohle. Z toho. Ukaž. Jo, plynová pistol Raven. Určitě
hlavně dodržovat zásady bezpečné manipulace se zbraní, což znamená nemířím na lidi a prst vždycky mimo spoušť. Chovám se k té zbraní, jako by byla nabita, i když nemusí zrovna být. A vždycky, když to třeba natáhnu tu zbraň, tak rána jistoty, jenom to cvakne a se v pohodě. Jinak ano, s touto zbraní do začátku na action arenu, nebo můžete klidně tady, kdo na Doubravě, ale to byste se s ním hodně naběhali, můžete s tím i s touto pistolí začít. Dobrá do začátku, za mě proč ne? Taková, no pro začátek taková obyčejnější, než jo. se naučíte s tím. Tak. Tak a to bude pro dnešek všechno, tak se uvidíme příště, čau. Čus.